Já jsem byl, rád u Honzika, už jsem tady se napil tu asi po třetí, takže se neodmítá. Samozřejmě show Honzy doma pořád s manželkou sledujeme a takže to, takže se těším, co zase na mě dneska vytáhne. Tak jsem si zcela jist, protože se mi narodila dcerka Naomi, takže myslím si, že hlavní téma asi bude ona. Nevím, necháme se překvapit. No, to jsem se právě, jsem si říkal, kdy už zajdeme na pivo, no. Já nevím, jestli Honzi, která je pivař, jestli má rád pivo nebo ne, ale si myslím, že je na čase. Měl by se taky zajít podívat na hokej, když už jsme u toho. Takže bych ho rád pozval na nějaký náš zápas, i když v dnešní době prostě s tou pandemií toto je takový, bych to řekl, malinko brekeké, ale příští sezónu bych byl hrozně rád, kdyby se aspoň jednou na nás přišel podívat. Asi trošku to s Honzou vždycky je takový jakoby napjatý, ale jako na druhou stranu zase jako že bych mě cítil, že bych byl nějak nervózní nebo tohle, to asi ne. Já se na Honzu spíš těším.